Classics Rock. Čau, já jsem Tom Gamer a všechny vás moc vítám u game vlogu číslo 2. Dneska tady mám další docela ohromný balíček. Co mě to překvapuje, že to je až tak kurevsky těžký. Oproti balíčku s PlayStation 2, která tady nebo zaleží, ještě jsem ji ani nečistil, ale vyčistíme ji. Nevím, asi to nebudu nakonec to asi dělat jako video. Možná bych to udělal nějaké jako něco jako timelapse before and after, a aby byl vidět celkový rozdíl. Ale zatím jsem s PS2 nic zvláštního nedělal, nehledě na to, že v tomto balíčku právě mám další hry na PS2, který si ukážeme. Já se to budu snažit tentokrát udělat rychle, aby to nemělo půl hodinu jako posledně, což mě docela překvapilo. Takže doufám, že se budeme vejít maximálně do 10 minut nebo kolem 10 minut, nejlíp míň. A mám tady balíček od jednoho týpka o hmotnosti 3,080 kg, tudíž 3 kg a pár rohlíků. A v tom balíčku bude PS1, je to PlayStation 1, ku podivu PlayStation 1 mě zase v minulosti až tak tolik netáhla, protože mě se tam prostě nikdy nelíbila ta grafika 3D. Líbilo se mi, že na PS1 vznikaly docela 2D hry, což mi docela vyhovovalo, já mám rád 2D hopsačky, 2D střílečky a tak dále. Ale je tam i taková ta první 3D grafika a osobně to já moc nemusím, osobně právě moc váhám občas nad Nintendem 64 a nad Gamecubem. Copak Gamecube, to už za něco stálo, ale Nintendo 64, ty první 3D grafiky prostě mě moc nelákají osobně. Takže tak, přitom na PS2 to nevypadá tak špatně ve výsledku, ale PS1, chápeš. Takže, nakonec je to teda PS1, ne PlayStation 1, no to se to kapinku blbě chápe, ale PS1, nebo PS1 prostě, to je jenom PS1. A to je slimkovitá verze PS1. Pro ty, co neznají, já jsem budu házet nějaký infotexty občas, ať vidíte něco taky inteligentnějšího. Samozřejmě okoupčení ze technických specifikací a tak dále. Zas takovej genius tomhle nejsem. A prostě tak, samozřejmě PlayStation 1 měla ikonický vzhled. Řekl bych, že později už jeli Sony v podstatě jenom v takovým tom, no co si budeme povídat, tom černým, občas takovým, když se kouknete na PS3, PS2 Slim a v podstatě i PS2 a PS4 klasickou černou, tak ten design je poměrně dost podobný. Samozřejmě tvary jsou jiný, ale designovsky by se daly jisté prvky často k sobě zblížit, jako například ty hladký plasty, kterým akorát serou, protože z toho neblbě otírat prach a snadno se to škrábe, a plus ty matný plasty. Ty jsou dost podobný, co si budeme povídat. PS1 byla jiná kapinku a jak jsem řekl, asi nehraju na to, já jsem hral hlavně rád, když je to skladný, proto PS1 je pro mě tou pravou volbou, nehle na to, že to je novější, já mám, jak jsem řekl, radši ty poslední revize a verze, než to, ale i když PS1, teda PlayStation 1 bych byl schopen mít i v té verzi 9004, ale já potřebuji hlavně, ať je to skladný. Já si hlavně, ať je to skladný, asi hrát hlavně na tom hry. Což je ten důvod. Takže jo, já půjdu teď vybalit ten balík a nějak to tady hodím na stůl, nebudeme tady dělat nějaký cavěky okolo toho, pak to zapneme na týfko. Na týfko, tyhle, jsem vymyslel nový moderní slang jako FBčko, týfko, tyhle, týfka, tyhle týfko, chápeš? A tady bude malinký spoiler, co bude v gameblogu číslo 3 za rozbalovačku, co se mi podařilo sehnat, bohužel jednu z mála v dnešní době už, nových. A tak jdeme na to, koukneme na to zlato. Tak jo, vážení, já jsem si to řekl, že to nebudu prodlužovat a že to uděláme hned vybalený, každopádně já vám musím něco ukázat. Ale samozřejmě tentokrát chvála. Krásně zabalený všechno. PS-ku normálně bylo, ty vole, ve své šňup bublinkové folie, což cením.
Ale memory card, normálně. Všechno krásně, každý díl poctivě zabalen, takže tentokrát ho velmi chválím. Prodejce, zaostří se tím mrcho jedna zkažená. Vidíte to dobře? Já teď nevím, já na to koukám. Takhle to vidíte dobře. Super. Hele, já nikdy netušu, že to je takový prcek. Tohle je PS1. Tohle je normálně PS1. Čověče, mně se to docela... Jo, on mi tam nechal hru. Action game. Jo, já jsem vlastně chtěl ty dvě hry. No, nevím, jestli bylo moudré upřímně nechat CDčko v tom. Každopádně Hercule je skvělá hra. A je to teda SCP-H102, údajně byla... Údajně byla ještě SCP-H103. Ale co jsem koukal na Wikipedii, tak tam bylo unknown. Takže kdo ví, jestli kdy vyšla. Co dál k tomu? Adapter ovladač. Ovláč v hezkém stavu, poměrně. Klasický kabeláž, slážo, plážo. Však to znáte. A hry. Ježišmarja. Hry samozřejmě na PS2, jelikož já jsem od něj bral tady to krásně probalený, čověče. Podívej. Prodejci ostatní. Vemte si od něj příklad. Takhle by se mělo krásně posílat, ne jako od tamtoho Loisy posledně. Jsem se bál, že tam najdu použitý kondom v tom PS2. Ty PS2. Nebudu říkat, za kolik jsem tentokrát všechno koupil. Byly tomu ještě nějaký věci, jako tak, no. Takže, hele, čuč, všechny tyhle ty hry. Jak vidíte, převážně Star Wars Power Rangers, na to se docela těším, docela raritka. A Simpsons, hlavně Simpson hry. A Star Wars hry. Mohl jsem mít ještě něco kdysi, ale nějak jsem se na to tenkrát vysral, což jsem udělal asi chybu. Star Wars hry jako jedny z mála. A upřímně právě ty největší, občas i ty největší srajdy, mám největší smysl sbírat, kudy raritnosti. Samozřejmě, jak jsem řekl, já bych nikdy žádnou hru neprodal. Jinak, týpek balí do zajímavých věcí. Co jsem koukal na Facebook, tak prý jednou někomu poslal něco, nebo po mně někomu poslal něco ve vložkách. Teda v tom, jako v krabici od vložek. Já měl zabalený hlavní obal v nějaký mapě, takže týpek asi strhnul doma tátově mapu, nebo no teda on už byl uspělý samozřejmě, a nebo strhnul ze stěny mapu a nějaká mapa, dvůr králové, nějaká historická mapa, why not? A teda, mně se líbí, jak je to malý. Prejdu na PS2 hry, pouštět z PS1. Mě to nevadí, i když kapinku je to spíš pozitivní zjištění, ale stejně, co je na PS1 si zahraju na této malé krasavici. Je to příjemný, jak je to malý, upřímně. Ani mi nevadí, že nemám PlayStation 1. Já jsem s tímhle spokojený. A jako bonus mi dal za pár korun tady ty blbůstky. Disney Skate, Britney Dance Beat. Jo, jen tak ve obalu navíc prostě, za nic v podstatě. Zničený obal, ale hodnotím kladně, že k tomu dal tohle. Já jsem čekal, že to bylo jenom CDčka, ale k tomu je tohle. Why not? Cena byla poměrně hezká, nemůžu na to nadávat, však víte, jak to v dnešní době je. Tady s těma hrama, to je na PS1 tohle. Need for Speed neměli, Need for Speed ani Hercules nemají obal. Jediné, co bych kapku vytknul, je, že ten Hercules, jinak to podívej, tohle normálně ten černý label, že to teda poslal v tom, což je takový, kurva, kam to dám, kapinku nehumální, já to tam už můžu nechat vlastně teď. Vyposílat věc s CDčkem bych řekl, že kapku blbost, ale dobrý. A já to zkusím napojit na to zařízení z PS2, ať nemusím vytahovat, aspoň, já nevím, moc uvidíme, jestli to chodí, nevím, jestli to jde, AVčko. A tak dále, takže jdem na to. Jinak, týpek jede asi v ženských potřebách nebo prodává svojí holky starý. Využívá takhle ty, nějak, jsou to nějaký kozačky, to je mimochodem. Takže asi týpek vždycky posílá v ženských potřebách. Ale proč ne krabice jako krabice? Dobrý, super, jsem s tímto obsahem spokojen. Tak jdeme dál, zkoušíme test a jdeme. Takže vážení herní přátelé, tady je PS1.
PS1, ne PS1, ne PlayStation 1. Já si nemůžu pomoct, mě se... Je to zajímavý design, určitě ve své době to bylo fakt krásný. A upřímně, když na to dlouho koukám, mě se prostě líbí, jak je to prťavý. Líbí se mi, že to je malý, že to je skladný. PlayStation 1 byla ikonická, co si mám povídat. Ale PS1, v podstatě nejsem schopný přesně říct, dokdy, jakdy byla, ale jako s GameCubem a Nintendo 64 mi docela hezky designově by i ladila. Bylo to ještě takový to klasický to, jak to je barevný, lidsky řečeno. Já myslím, že PS2 byly snad jenom černý. Nevím, jestli byly nějak, na tuty asi nějaký speciální edice byly, ale tak. K zevnějšímu stavu, co říct? Krásně zachovala PS1. Na první pohled fakt je krásně zachovaná. Na to tu teď mám zapevnit kapinku na pankáče, což mi kapinku sere, že to je takový nezledný a... No dobrý, ještě mi to slítne. A celkově ovladač. Paráda. Všechno je moc krásně zachovala. Já to tu celý šoupnu, aby nebyla moc na křelku. To hlavně kvůli tomu CDčku. Protože zase víš co, a to musím podložit joystickem, adaptérem. Tak, hele, normálně tady je PS1 na ovladači. Zaostří se mrcho. Je to líp zachovaný než ten týpek s tou PS2. Bohužel, jak jsem řekl, nemá co tady ty věci řešit, jednou to tak nějak vemete a s tím musíte počítat, je to starý. Takže tam ten Herkules, což je docela parádní hra, hodně oceňovaná, co jsem koukal. A jdeme to teda zapnout, jinak stav těch PS2 her, co si budeme povídat, průměrně, něco je poškrábaný, něco ne, ale tak já teda osobně nechápu, jak to lidi budou schopni poškrábat, jo. Mě to teda zajímá, já jsem v životě všechny CDčka, co jsem měl, jsem neměl. Dobrý, byl jsem malý harán, tak jsem to zkusil poškrábat, ale v životě jsem neměl nic poškrábaný. Každopádně stav je parádní a není to fapik. To suchý. Nechápu, jak to tam ten týpek měl ulepený od čehokoliv. Každopádně v pohodě. Nebudem to dál řešit. Jdeme na to, nestrácíme čas. Jinak zapojil jsem tam AV kabel z PS2. Takže to jde těma činčema do skartu a... Zvládně se to chytne, nebo jestli to bude chtít ten, co byl k tomu, nebo jestli to bude chtít... Já myslím, že to jsou úplně totožný podle vzhledu. Už se točí, holka. Teď nejsem vidět. Proto je tam je víc světlejší. Plus one. OK, tak to do ostřování se kapinku dal na potvoru. Teda... Ten lighting, kapinku tady půl, kapinku niga ze mě občas. Je to hustý, jak je to takový, tyjo. Ale, zase vidíte. Pro lidi, co jsou na tom třeba hůř a tak dále, a chtějí dát něco svým radatolestem, chodí to normálně na Full HD televizi. Co mě překvapuje, že to chodí stabilněji než... Prdele, víš to, že nejsem viděl, tak mám jenom co státe. Ale překvapuje mě, že to chodí plynuleji a je to zvláštní paradox a připadá mi to, že to je oproti tomu pokroku skoro stejně srovnatelný. Jo, je to znát, že to je prostě stará grafika, jo. Se koukněte, kdy bylo vydaný PS1. Dáme si něco, ha. Já tam nemám tu memory shoust card. Hej, to musel být, uvědomujete si, že v době starých televizí to vypadalo samozřejmě jinak než na Full HD televizi. Ale je to mazec. Takovýhle hry já mám rád na PS. Kde to je typy na PS-kový hry starý, kde jsou nějaký střílečky. No vlastně jo, ale takový ty arkádovky. Nemám rád ty první tři grafiky a... Your basic dits. Okay. Loading. Jo, já mám kapinku šuplý obraz, jo, ten loading je níž. No, tak to je jenom seštělování, dá se nepřepočítaný obraz, myslím si. Když jsem se to snažil nějak s tím hejbat.
A nějak jsem s tím jak nepochodil, dobrý, nakonec jsem to jel formát obrazu, on tak dobrý, tady ani bohužel nějak, no dobrý, tady Philips. Jo, please insert the control into, what the fuck, tam je, dobrý, tak jsem si to nějak posral kontinu. No já to mám teď, já tam tady nesvítí to analog nebo co to je. Každopádně jo, chodí tu na zácky. Připadá mi tak, kdy jsem se vrátil pro ty, co znají. Aladina. Na PCčku a ta grafika krásná. Teď to je normálně úplně z toho pohybu a všeho, jak když vlastně žil Aladina na počítači, dělal taky Disney tuším. A to úplně to samý. To je super, jsem spokojený. Jako tato PS1, mě to stačí, já nechtěl PlayStation 1. Sváně někdy zkusím dát ten Black, já nevím, Black Label disk. To je normálně ten černý disk tady to. Sváně to zkusím někdy dát to do... No dobrý, už jsem dál nedostan. Sváně to zkusím dát někdy, jestli to fakt chodí, ty PlayStation 1 hry na PS2 slimce. Dobrý, díky, mějte se, čau!